Máme krásného 10. ledna a to, ale o pampelišky, no to a tady další a dokonce rozkvetla, no to a tady další, no tady jsou všude pampelišky, no to snad ne tohleto. Tady normálně rozkvítají pampelišky, jako fakt. Prostě pampeliška. Lednu. A to jsem chtěl zrovna dneska stavit nemuláka a oni tady rostou pampelišky. Další pampeliška, dokonce tady chmíří, všude. Další pampeliště, jsou trošku, sice trochu ušlapaný, tamhle další chmíří, ano, všude pampeliště, to je strašný, no to nejde, všude pampeliště, no to ne, nazdar.